Tak, já jsem Tomasek Vala a vítám vás u tohohle speciálu zároveň za 10 odběratelů a zároveň za 3 měsíce na YouTube. Ano, už jsou to 3 měsíce. A jak si možná můžete přečíst na tamhle té velké obrazovce nebo na titulku, tak tu máme hru Public Transport Simulator. Řekl jsem si, že by to možná chtělo jako nějakou hru, takže Public jsem vybral, no. A tohleto video, já si to všechno nastavím. A musím vám říct, že tohleto video, jo, takhle, jo, tady, že tohleto video točím na potřetí. To, že jsem to poprvé natočil špatně otočený, pak další problémy. Ale to je jedno. Já si tady pojmenuju. Autobus bude Tomasek Vala pomlčka YouTube. OK, to by bylo. Teďka tam dáme 10. To dnes 10, jako počet mých odběratelů, který ode dneška činí 10. A tak. Bus máme připravený, můžeme si dát první level v City. Jo, tak, dobře, můžeme. Jo, no tohle jsem řekl, dobrý. Tomhletom prvním levelu si, prvním let's play, si dáme jako 3 levely, jsem vypočítal, že by, ne. 3 levely, jako fakt. Není to dost. A no, podle toho, jak nám to bude vycházet. Teoreticky jako, jo, 10, krásně. Si přečíst. Ne, to nechce být. A nic, dáme si sem kabinu. A jdem. Tak, je krásné počasí. A venku je taky docela hezky, ale to neřešte. Dobrý. Huknem. Teda pískne, ne. No, zatroubíme, ježiš. Já jsem stupilej. No jo, to je tím, jak mám rád vlaky, no. Kolik máme? 2:30 teďka. Nebo nějak tak. No, to je dobrý. No, jedem? Jo, jedem, dobrý. Tak to by bylo. To by bylo? Tak. Jo, necháme. Ale kolik jsme? 13 XPček, ty jo. Level 2. No, máme tu 3 minuty zhruba. Tak. Ježiš. Tak, xnem si to, jdem teda pokračovat. Tak se nám to načte, to je rychlý. To ani nemusím vystřihávat, no a jdem. A ono to stejně nebude slyšet, tak to s tím zvukem nebudu přehánět a aby jsem se vůbec taky slyšel, že? Takže to by bylo blbý nevědět, co říkám. Ale ne, no, to je jedno. Každopádně chtěl jsem dělat takovej druh speciálu, že třeba jak stříhám video, jenže samozřejmě jsem zrovna neměl žádný natočený video, že? Příští, teoreticky příští středu by mělo být nějaký video od Studio Doma TV Able, myslím. A pak teda už nevím, no. Pak jako, když nebudu mít nic natočeného, tak si můžu v klidu dát Public. Můžeme jako natočit klidně 40 videí, jako z téhle série, mě je to jedno, klidně. Mně 50. Ne, no. To nějak uvidím. A pak bychom mohli dát strain simu. Ne, dobrý. Trochu to troubíme před přechodem. No, level je za náma. Tak. Kolik máme? 4 minuty. No, to je dobrý. To teoreticky ještě to.
Hele, už. Ne, no nic, no. 5 minut. Točení. Tak reklama. Jo, jo. Tak a dáme si. Tak teďka. Třetí level to. A ten může být poslední. Pokud jste v pozadí slyšeli nějaký cinknutí, tak to byl můj tablet. Já si zapomněl dát tichý profil pro natáčení. To je dost blbý, ale já ho mám na poličce. No nic, jedem. Nejedem, jo, respektive. Červená, dobrý. Tak, zatím hodíme blinker. Snažím se jezdit víc jako on na předpisy. Jo, než jako bych to měl všechno rychle sdělaný, ale jako... No nic, máme zelenou, můžeme vyrazit. Tak jinak, teďka jste viděli střih. Tak no, nebo možná, podle toho, jestli jsem ho tam dal, ale jo. Já nevím, já to snad, jak se mi to povede. Protože to má jiný editor než Filmora, tohle to má, jo. Ale jo, když tak si to hodím do notebooku na Filmoru, to se nedá nic dělat, no. Jedem, no. Jo, jedem. Pořádně. Jo, ty jo, to jsme projeli těsně. Ale nedalo nám to, pokud to je hlavní. Jedem. No, dobrý. To quest. No, dobrý. Tam něco se blíží. Jo, tak to jsme jeli šedé. No jo, ale tak nás snad nikdo nezabíjí, no. Jo, můžem si dát 4 nebo 3, ale 2, 3. Jo, zajímavý. Tomas se kvala YouTube. No nic, jedem. No jo. A úplně nejdem, protože je tu červená. Tak jinak mám to na 60 fps. Ne, 50 fps, snímku za vteřinu, kdo by neviděl, a 720 pixel, protože bych si musel koupit nějakou vylepšenou verzi, abych mohl mít HD, ale stejně jsem neplánoval točit HD, protože co bych s tím dělal? 720 pixel na 700, na 50 fps podle mě stačí, jako, to je dobrý rozlišení. A ono se nedá úplně poznat ten rozdíl mezi 720 pixel a 1080 pixel HD. Takže, tak. No a konec, ale už tu máme 8 minut točení. To je podle mě asi nejlepší čas pro ukončení videa. Je, hele, tak máme dvě upradky, jo. A 19% klíčku. Takže třeba si v příštím videu odemkneme. Tak byla reklama, tak já si to odemknu. A no dobrý. No a tohle je z dnešního videa vše. Doufám, že se vám tento speciál za 10 odběratelů 3 měsíce na YouTube líbil. A já se těším někdy příště. Ahoj! Pokud se mi to podaří teda stopnout.